dokážu si představit, že pokud by Rusko ztratilo kompletní přítomnost z Chersonské oblasti, jo, i kdyby možná ztratilo jako celý Donbas, pořád to pro ten režim není taková rána jako Krym. To znamená, tam, kde by hrozilo vlastně kompletní vytlačení Ruska z Krymu a vlastně nutnost se stáhnout do pevninského Ruska z tohoto poloostrova, tam si dokážu představit, že opět bychom byli velmi nervózní, že k tomuto kroku by mohlo dojít. To byla slova Michala Smetany, bezpečnostního analytika z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, který se specializuje na problematiku jaderných zbraní. Moje jméno je Štěpán Hobza a vítám vás v nové epizodě podcastu Perimetry, na kterém spolupracuje deník Lidové noviny a zpravodajský web Lidovky.cz. Perimetry jsou podcast o nebezpečném světě válek, konfliktů a tajných operací. Budeme rádi, když nás budete sledovat na Spotify, Apple Podcasts a YouTube, kliknete si na odběr a popřípadě si některou z našich epizod také stáhnete. Pane Smetano, jaderné zbraně, to je takový ten ultimátní strašák, který se vždycky vytáhne, když se bavíme o eskalaci nějakého vojenského konfliktu. Oni jsou ale různého druhu, dělí se do různých skupin a mají různé doktríny toho použití. Mohl byste nám je úvodem tak nějak jako šířeji představit? No, jaderné zbraně skutečně patří mezi ten ultimátní prostředek, který byl ve vojenském konfliktu vlastně použit jenom jednou v historii, a to v roce 1945, kdy Spojené státy shodily jaderné bomby na města Hirošima a Nagasaki v Japonsku. Od té doby jaderné zbraně mají svoji funkci v mezinárodní politice, mají funkci jako odstrašující prostředek k tomu, že státy vlastně hrozí jejich použitím v případě, že dojde k překročení nějaké červené linie. Mají určitou symbolickou hodnotu, kdy pro některé státy je to vlastně nějaká symbolika prestiže, nějaké velikosti států a celkově je to bráno vlastně jako taková v vozovkách tak trochu jiná zbraň. To znamená ve všech vlastně debatách na mezinárodní úrovni vlastně nějakým způsobem separujeme jaderné zbraně od těch zbraní, kterým říkáme konvenční zbraně, tedy ty, které je možné za určitých pravidlech používat v rámci válečných konfliktů, a jaderné zbraně jsou toho nějakým způsobem prostě symbolicky vyjmuty. Samozřejmě to, že byly použity zatím jednou v roce 1945, neznamená, že už nebudou použity nikdy. Ta obava z toho samozřejmě přetrvává, proto existuje od 50. let vlastně velké hnutí mezinárodní, které se snaží o jejich kompletní zákaz. A poměrně nedávno došlo k uzavření smlouvy, která dokonce zakazuje jaderné zbraně, jejich použití, výrobu, ale testování, dokonce hrozbu použití jaderných zbraní, ale ta smlouva má bohužel jeden velký problém. Nejsou signatáři této smlouvy ani jeden z těch jaderných států. To znamená, stále žijeme ve světě, ve kterém máme 9 jaderných mocností, které mají jaderné zbraně. Vy už jste ty jaderné státy zmínil, myslím, že kdybychom se zeptali teďka na ulici lidí, tak by nám asi byli schopni vyjmenovat, že to jsou Spojené státy, že to je Ruská federace, že to je asi Čína a pak už by možná tak trošku jako tápali. Mohl byste nás teda zavést do všech těch krajů a popřípadě zmínit třeba, kdo toho má opravdu hodně, kdo toho má třeba míň? Tak kdybychom šli historicky tak, jak ty státy postupně ty zbraně získávaly, tak jsou to Spojené státy, je to nyní Ruská federace, předtím Sovětský svaz, a je to Velká Británie, je to Francie, je to Čína. A tím dalším, to je vlastně 5 států, které, když se podíváte na tu skupinku, tak uvidíte ještě další jejich charakteristiku, a to, že jsou stálí členové Rady bezpečnosti a to, co vlastně považujeme za ty hlavní velmoci v tom současném světě. No a pak se to trošku víc komplikuje. Vlastně tím 6. státem je Izrael, což je vlastně jediný stát na světě, který dodnes oficiálně nepřiznává vlastnictví jaderných zbraní, ale ani nepopírá a v zásadě to bráno jako fakt, že jaderné zbraně vlastní. Kromě toho máme 2 rivaly z Jižní Asie, Indii a Pákistán. A vlastně tím posledním členem toho jaderného klubu, tím 9. je Severní Korea, která vlastně se stala jaderným státem až v tomto tisíciletí a
patří mezi ty státy, které asi Spojeným státům nedávají spát asi nejvíc z této devítky. Vždycky, když se ten výčet uvádí, tak se často uvádí taková douška k tomu, že o vytvoření jaderné zbraně usiluje Irán a že je vytvářen poměrně značný politický tlak jak ze Spojených států, tak z Evropské unie, aby tu jadernou zbraně Irán nedostal. Ono to samozřejmě souvisí s tou otázkou Izraele, kterou už jste zmínil. Proč Západ tolik nechce, aby Irán tu jadernou zbraň měl? No, já bych to možná trochu otočil, tu otázku. On Západ nechce, aby jakýkoliv jiný stát měl jaderné zbraně a u Iránu je to samozřejmě ještě méně chtěno právě proto, že je to jeden ze států, který patří v tomto regionu mezi hlavní oponenty, především tedy Spojených států, ale možná i Západu jako celku, i když ten vztah se Spojenými státy je samozřejmě ještě výrazně komplikovanější vzhledem k té společné historii a vzhledem k americké podpoře Izraele. Takže to je z těch hlavních důvodů. Je tam obava z toho, že Irán ve chvíli, kdyby získal jaderné zbraně, tak není tam asi nutně obava z toho, že by okamžitě ten den použil jaderné zbraně proti Izraeli, ale že by vlastně tím získal takový štít, kterým se může kdykoliv bránit proti jakékoliv případné invazi, což mu rozváže ruce pro jakoukoliv konvenční agresi v daném regionu. To znamená, bude si moc dovolit mnohem více, než si dovoluje aktuálně, a i to, co si dovoluje aktuálně, vlastně opět nedává americkým a evropským politikům úplně dobře spát. Když se řekne jaderná zbraň, většina veřejnosti si asi představí takový ten charakteristický hřib z Hirošimy a z Nagasaki, ale třeba před rokem, když začal nebo se zintenzivňoval konflikt na Ukrajině, tak se poprvé dozvěděla veřejnost něco o takzvaných taktických jaderných zbraních. Mohl byste nám to trochu rozdělit, jaký jsou ty druhy vlastně těchto prostředků? No, tady se to možná trochu opět komplikuje. Ono taktická jaderná zbraň vlastně není nějaký úplně přesný termín, který by měl úplně jasné charakteristiky. To, jak se většinou používá, je ve směru logiky jejich použití, kdy tedy ty strategické měly mít nebo mají mít za cíl vlastně donutit protivníka absolutně změnit svůj přístup, ideálně prostě uznat porážku, případně zničit kompletně jeho populační centra, jeho ekonomiku, jeho základní vlastně vojenskou infrastrukturu, jeho vlastní jaderné zbraně, jeho schopnost vůbec vést válku. To je logika strategických jaderných zbraní. A jejich obecná logika, dokud nejsou použity, je to vlastně odstrašit jakékoliv možné použití. Logika taktických jaderných zbraní vlastně od 50. let byla spíše směřována tak, aby bylo možné je prakticky použít přímo v bojových operacích. To znamená proti konkrétním praporům, proti konkrétním jednotkám, proti konkrétním vojenským cílům v rámci bojiště. A aby vlastně tohoto bylo možné dosáhnout, tak ty zbraně musí být z principu vlastně tak v úzovkách použitelnější. To znamená ideálně menší, ideálně praktičtější, nemusí mít tak dlouhý dolet, jako mají ty strategické zbraně, kterými vlastně hrozíte protivníkovi na druhém konci světa. A teď se bavíme o skutečných použití v rámci relativně malého prostoru. A tímto směrem šlo vlastně uvažování, jak dělit jako taktické a strategické zbraně. Ale brzy zjistíme, že tam samozřejmě jako spousta věcí nehraje. No, protože když řeknu, že mají být použitelnější ve smyslu třeba nižší výbušné síly, aby byla praktická pro nějaký ten konkrétní vojenský účel, tak vy jste zmínil Hirošimu, ale jako použití bomby v Hirošimě bylo logicky strategické. Tam skutečně byla snaha vlastně demonstrovat novou vojenskou schopnost a donutit tehdy imperiální Japonsko, aby se vzdalo Spojeným státům, aby bezpodmínečně kapitulovalo. Jenže bomba, co byla použita v Hirošimě, je násobně svou výbušnou silou slabší než třeba taktické zbraně, které má aktuálně Ruská federace ve své výzbroji. To znamená, že takto jednoduše se to úplně dělit nedá. Pokud by Ruská federace použila některé ze svých taktických jaderných zbraní, tak vždy záleží za to, za jakým účelem. A rozhodně bychom neměli čekat, že by ten výbušný efekt bylo něco menšího než Hirošima, naopak. A pak je samozřejmě tady další taková jako poznámka, kterou vždycky vám řekne v podstatě každý expert na jaderné zbraně, že v podstatě v dnešním světě žádné použití jaderných zbraní v podstatě není taktické. Tím, že tady máme tak dlouhotrvající vlastně
tabu normu proti používání jaderných zbraní, tak v podstatě i v uvozovkách použití malé taktické jaderné zbraně proti konkrétnímu vojenskému cíli na Ukrajině by skutečně nás vrhlo do úplného světa, než ve kterém jsme byli předtím, a bylo by vnímáno světem jako strategické, a ta odpověď toho světa by nebyla taková, ale ono šlo pouze o taktické použití, to není zas tak velký rozdíl. Ne, jako ta reakce by byla jako velmi silná a byli bychom ve světě, který prostě neznáme. Myslíte si, že to použití podobného prostředku je v současnosti na té Ukrajině stále myslitelné? Myslitelné ano, pravděpodobné spíše ne. Řekl bych, že asi ta nejvyhrocnější situace v tomto směru, nemyslím, co se týče toho konfliktu jako obecně, ale co se týče nějaké naší obavy, že by mohlo skutečně dojít k použití jaderných zbraní, bylo září 2022, kdy v kontextu vlastně té velmi úspěšné ukrajinské charkovské ofenzivy hrozil kolaps ruských vojsk na některých dílčích úsecích fronty. Nikdo úplně nevěděl, jak to bude pokračovat, a už v té době například víme z řady zdrojů, že Spojené státy skutečně měly velkou obavu z toho, že Rusko by k tomuto kroku mohlo v tu chvíli překročit, minimálně, že ho zvažovalo. Každopádně tenkrát tomu nedošlo, Rusko se rozhodlo pro jiný politicky velmi významný krok, a to vlastně spuštění té částečné mobilizace, kterým se podařilo vlastně díky tomu nějakým způsobem stabilizovat své linie a pokračovat v tom konfliktu bez nutnosti použít jaderné zbraně. Nicméně opět nevíme, kde se ten konflikt bude nacházet rok od dneška. V současné chvíli si moc nedokážu představit, že by ty benefity pro Ruskou federaci převažovaly nad těmi obrovskými náklady, které by neslo použití jaderných zbraní, především těmi politickými náklady. Ale nikdo z nás neví, kde se ten konflikt bude nacházet příští rok. Obecně prostě platí, že největší obavu z použití jaderných zbraní bychom měli ve chvíli, kdyby to vypadalo, že skutečně ruská vojska kolabují na některé části linie, pokud bychom měli pocit, že to vede prostě k nějaké zásadní porážce Ruské federace, a kdyby ruský režim vnímal nenutně, že dojde k vojenské porážce jich jako státu, až do nějakým způsobem ohrozí ten režim samotný. V tu chvíli se obávám, že by ta kalkulace se prostě mohla vydat trochu jiným směrem. Já když jsem se o tom bavil tuším před rokem s generálem Šedivým, tak říkal, že takovéhle strategické ohrožení pro ten režim by mohlo znamenat třeba ohrožení Krymu nebo zabrání Krymu. A že v tu chvíli třeba by možná pro Moskvu dávalo smysl nějaký ten taktický prostředek použít. Myslíte si, že třeba tohle už je situace, která by se kvalifikovala? Jako? Takhle samozřejmě jako nejférovější odpověď je, že nikdo z nás neví. Jo, tohle jako rozhodnutí použití jaderných zbraní je v případě Ruské federace skutečně primárně na straně Vladimíra Putina. A nikdo z nás mu nevidí do hlavy a neví, kde je ta linie. A hlavně to neví pravděpodobně v tuhle chvíli ani on. Jo, samozřejmě ta situace se vyvíjí, a to, jak vnímáte v konkrétní chvíli vlastně poměr nákladů, možných přínosů, jak vypadá situace, jak vy vnímáte nějakou konkrétní situaci, to se prostě může lišit a nikdo z nás neví, jak se to může vyvíjet. Každopádně to, co nastínuje ten scénář, ano, jako dokážeme si to představit, že něco takového může být reálný scénář. Prostě pro Rusko Krym má větší symbolickou hodnotu a politickou hodnotu než ty 4 oblasti, které nelegálně Rusko anektovalo v září 2022. To znamená, dokážu si představit, že pokud by Rusko ztratilo kompletní přítomnost v chersonské oblasti, i kdyby možná ztratilo jako celý Donbas, pořád to pro ten režim není taková rána jako Krym, do kterého skutečně od roku 2014 investovalo obrovské množství kapitálu, a to jak toho ekonomického kapitálu, tak symbolického, politického kapitálu. To znamená, tam, kde by hrozilo vlastně kompletní vytlačení Ruska z Krymu a vlastně nutnost se stáhnout do pevninského Ruska z tohoto poloostrova, tam si dokážu představit, že opět bychom byli velmi nervózní, že k tomuto kroku by mohlo dojít. To neznamená, že to je nejpravděpodobnější varianta, co by se stala, ale ta pravděpodobnost už byla hodně v nějaké nepříliš komfortní zóně. Položím poslední otázku tady na tu skupinu, řekněme, těch taktických jaderných zbraní. Když jsem se o tom tehdy bavil s lidmi, kteří tomu rozumí, tak oni zmiňovali některé možné scénáře, jak by bylo možné takový prostředek použít. Buď to teda už přímo tím skutečně teda taktickým způsobem, jak jste zmínil, proti těm přímo postupujícím ukrajinským tankům, ale to vlastně všichni zmiňovali jako tu méně pravděpodobnou variantu. Spíš se hodně mluvilo o tom, že to třeba nechají vybuchnout někde v atmosféře nad mořem jako demonstrativní akt.
Myslíte si, že to by třeba byla jakoby ta cesta? Takhle, ono to není jako úplně binární volba. Jo? Jasně. Obecně používání taktických jedných zbraní proti pochodujícím jednotkám není úplně nejpraktičtější cesta. Ono ta představa byla nějaký strategický objekt typu letiště. Základna, letiště, důležitá část té vojenské infrastruktury. A ta druhá varianta, ten demonstrativní výbuch, je, dejme tomu, něco takového možná na půl cesty. Vlastně ten demonstrativní výbuch je to jaderný test. Jaderných testů jsme zaznamenali od roku 1945 spoustu. Jo. Pokud jsem říkal, že došlo pouze k jednomu použití, respektive dvěma v tom roce 1945, tak to neznamená, že nedošlo k jaderným explozím. Vlastně všechny jaderné státy, kromě Izraele, kde je to trochu složitější, vlastně testovaly své jaderné zbraně v minulosti a tím pádem prováděly jaderné výbuchy. Máme tady vlastně celou řadu těchto explozí zdokumentovaných v případě Spojených států. Bavíme se o více než 1000 jaderných testů. To znamená, je to obrovské množství vlastně podobných pokusů, které se nyní nedějí. Nyní vlastně jediný stát, který testuje své jaderné zbraně, Severní Korea, která to navíc dělá podzemní zkoušky, to znamená nevidíme ty spektakulární, jak jste vy říkali, jaderné hřiby v atmosféře. Každopádně to, co by Rusko mohlo udělat, je vlastně podobný jaderný výbuch, jako se jich dělo spoustukrát třeba v 50. letech. Nicméně tady by ta logika nebyla experiment, to znamená, proč se dělaly ty jaderné výbuchy předtím, to znamená testovat jaderné zbraně, vylepšovat svůj jaderný arzenál. Ta logika by byla vlastně demonstrovat tu schopnost, ukázat, že se zase posunete o jeden dílek výše na tom eskalačním žebříčku, že máte odhodlání vlastně eskalovat dále a vlastně donutit například Ukrajinu vlastně zasednout k jednacímu stolu, akceptovat nějakou novou územní realitu, jak to nazývá Rusko, případně donutit vlastně Spojené státy a evropské spojence, aby tlačili na Ukrajinu, aby Ukrajina nějakým způsobem akceptovala ty současné ruské požadavky. To je v zásadě ta logika, která mluví o tom demonstrativním jaderném výbuchu, který by se mohl odehrát nad Černým mořem, nad Severním mořem, v podstatě v oblasti, která je neobydlená, to znamená, nedošlo by tam k přímým úmrtím, nedošlo by tam k přímým obětem na životech, tak jak by bylo použití jaderné zbraně proti nějakému konkrétnímu cíli, ale byla by tam vlastně logika té demonstrace svého odhodlání. Druhé téma, které mě zajímá, jsou nosiče. Když zase řekli bychom laické veřejnosti, tak by si asi představili to, jak nad Hirošimou ty těžké strategické bombardéry vlastně házejí ty bomby. Že? Mm-hmm. To už by dneska asi takhle nebylo. Dneska by to spíš asi nesly nějaké rakety nebo střely. Mohl byste zase nějak představit, které typy střel jsou schopné tu jadernou nálož vlastně nést? Takhle, strategické bombardéry jsou nadále nosičem jaderných zbraní, jak Spojené státy, tak Ruská federace, tak ostatní jaderné státy vlastně počítají s touto cestou nadále. Oni mají své výhody proti raketám nadále. Proto také mimo jiné Spojené státy vyvíjejí vlastně nový strategický bombardér. Oni vlastně pokračují v této, jak se tomu říká, jako noze těch svých jaderných nosičů, té své jaderné triády, kam patří právě i strategické bombardéry. A mají své výhody, protože pokud vyšlete strategický bombardér, tak pořád můžete něco signalizovat a můžete ho vrátit zpátky, když to řeknu jednoduše. To u rakety nejde. Jo? Není ve chvíli, kdy Spojené státy nebo jiná jaderná mocnost vyšle raketu dlouhého doletu na svůj cíl, raketu, která ponese jadernou zbraň, tak už se nedá odvolat. Tam už není žádná možnost, aby se to rozhodnutí jako změnilo. Takže to je ten základní rozdíl, nebo jeden z důvodů, proč strategické bombardéry nadále hrají svoji roli v jaderné strategii celé řady států. A nicméně máte pravdu, že tím dominantním prostředkem jsou skutečně rakety, a to jak rakety odpalované ze země, tak rakety odpalované z jaderných ponorek, což je ten druhý velmi častý prostředek. Speciálně pro Spojené státy vlastně ta mořská noha v uvozovkách, to znamená jaderné ponorky, jsou vlastně takovou jako páteří té jejich jaderné strategie. Je to vlastně klíčové, protože jaderné ponorky mají obrovskou schopnost vlastně přežít jakýkoliv možný útok, je velmi těžké na ně cílit. Myšlenka je taková, že i kdyby
Ruská federace nebo jakýkoliv jiný aktér vlastně zničil velkou část Spojených států nějakým překvapivým útokem, tak Spojené státy budou vždy schopny pomocí svých ponorek vlastně odpovědět druhým úderem. Když se o těch raketách bavíme, tak tradičně se to rozdělovalo na ty s balistickou křivkou letu, to asi uvidí jenom naši diváci, ale nevím, jak to popsat, na ty s plochou dráhou a dneska se tam stále častěji dostává ta takzvaná hypersonická raketa, která to má trochu jinak. Mohl byste ten nový prostředek trochu blíže představit? Jo, určitě. Balistická křivka je v zásadě jednoduchá, to si dokážeme představit. Plochá dráha letu znamená, že kopíruje terén, to znamená, je tam manévrovatelnost. A hypersonické zbraně je kategorie zbraní, která opět nemá úplně jednoduchou charakteristiku. Vlastně tím základním definičním kritériem je vlastně kombinace dvou vlastností. První je skutečně to, že jsou hypersonické ve smyslu, že překračují svoji rychlostí pětkrát rychlost zvuku. Nicméně to samo o sobě nestačí. V podstatě všechny balistické rakety, které jsou dneska ve výzbroji Spojených států, jsou hypersonické ze svého principu. Oni hypersonické zbraně v tomto smyslu existovaly v 50. letech. To není nic zas tak nového. Co by měly mít nové hypersonické zbraně je vlastně kombinace této velké rychlosti a současně velmi velké manévrovatelnosti. A potom už se to dělí na spoustu různých druhů, některých mnohem více exotických, některých relativně běžných. Například v kontextu války na Ukrajině velmi často slyšíme o střelách Kinžal, které se vlastně velmi často označují za hypersonické zbraně, počítají se do této kategorie, nicméně technologicky to není nic zas tak převratného. Jsou to v podstatě rakety Iskander, které nazýváme jako aerobalistické v tom smyslu, že jako běžnou balistickou raketu v podstatě vystřelíte z letoucího bombardéru, když to hodně zjednoduším teďka. Takže tam, dejme tomu, ta novost je relativně omezená a také vidíme, že Ukrajina pomocí systému Patriot je schopna tyto střely čas od času se střelit. To znamená, není to žádný zázračný magický prostředek, jak možná z toho lidé mají občas pocit. Pak ale existují i systémy, které jsou, dejme tomu, technologicky náročnější, které jsou jako relativně zajímavější. Mezi ně vlastně patří to, čemu říkáme Hypersonic Glide Vehicle, a úplně nevím, jak to překládat. Lehký nosič asi. Ale jak to překládat? Glide Vehicle. Glide, tak to je kluzákový, ne? Je to v podstatě takový kluzák, prostě ta logika je taková, že pomocí běžné balistické rakety, mezikontinentální balistické rakety, vystřelíte to kluzák v podstatě po křivce, nicméně ten kluzák velmi rychle se z té rakety dostane pryč a potom už běží po relativně nízké trajektorii a vlastně samotné to jeho vystřelení vlastně vytvoří momentum, kdy obrovské množství jako energie, kdy on je pak schopný po této trajektorii relativně dlouho letět, manévrovat a dostat se po velmi nízké křivce ke svému cíli. Ta obava vlastně je, že tyto systémy jsou schopné fungovat velmi efektivně, rychle a zároveň vlastně nepředvídatelně. To znamená, ten systém je schopen manévrovat do poslední chvíle a vy úplně nevíte, kam se dostane. Já bych jako zdůraznil, že ono to všechno vypadá jako velmi fascinující, do nějaké míry to je prostě pokročilá technologie a všechny ty hlavní jaderné státy dneska do těchto technologií investují obrovské peníze, ale občas ten hype kolem nich je trochu jako nepodložený. Není to úplně tak, že to jsou prostředky, které úplně zásadním způsobem teďka mění strategickou stabilitu. Je to, dejme tomu, jeden z těch dílků, na který bychom se měli koukat. Existuje důvod, proč to státy chtějí, proč je chtějí mít ve své výzbroji, nicméně je to jenom jedna z těch kapacit a rozhodně to není něco, co by bylo totálním game changerem, co se týče jaderné strategie. I Spojené státy uznávají, že Čína a Rusko jsou ve vývoji těchto prostředků trochu dál než oni. Jak je to možné a je to vůbec pravda? Jak moc pozadu ty Spojené státy jsou? Svým způsobem ano, ale také Spojené státy mají k tomu trochu jiný přístup. Vlastně Spojené státy se rozhodly svůj hypersonický program vlastně orientovat čistě konvenčně. To znamená prostředky, které vyvíjí Spojené státy směrem k hypersonickým zbraním, nemají nést jaderné hlavice.
Rusko a Čína naopak vlastně už nyní disponují hypersonickými zbraněmi, které mohou nést jaderné zbraně. Je tam tedy trochu jiný koncepční přístup. Spojené státy v některých ohledech jsou pozadu, na druhou stranu některé jejich programy prostě mají poměrně velký potenciál jako do budoucna, takže ty investice se tam také projevují, ale v principu ta politická debata jde tím směrem, co jste naznačil. Je tam obava, že prostě Rusko a Čína vlastně v některých ohledech Spojené státy předběhly a ono to má svůj důvod. Je to vlastně důvod, že pro Rusko a Čínu to byla tak trochu nutnost. Vlastně především, já bych řekl, takovým klíčovým momentem bylo americké vypovědění smlouvy o protiraketové obraně, která v roce 2002, kdy to je vlastně studoválečná smlouva, která limitovala schopnosti Ruska, případně předtím Sovětského svazu a Spojených států na druhé straně vlastně vyvíjet tu národní protiraketovou obranu. Ta logika byla taková, že ve chvíli, kdy budete mít komplexní systém této protiraketové obrany, tak vlastně paradoxně to není moc stabilní situace, protože v tu chvíli se vlastně budete cítit mnohem více neohroženě a budete schopen provést první preventivní jaderný útok proti nepříteli s tím, že pokud něco z jeho arzenálu přežije, tak vy už to odchytáte na své straně pomocí systému protiraketové obrany. V rámci této logiky, na kterou obě dvě strany přistoupily, tak došlo k uzavření této smlouvy, která tyto schopnosti výrazně omezila. Každopádně Spojené státy se po konci studené války v roce 2002 za administrativy prezidenta Bushe vlastně rozhodli od této smlouvy odstoupit a budovat svůj systém protiraketové obrany. A je to jeden z důvodů, ne jediný, ale jeden z důvodů, proč Rusko a Čína se vlastně začaly obávat o nějakou svou odstrašující schopnost do budoucna a vlastně začaly investovat velké peníze do diverzifikace svých schopností, do nových schopností, které jsou schopny překonat protiraketovou obranu Spojených států a nejsou to pouze hypersonické zbraně. Je to větší manevrovatelnost, je to schopnost vlastně překonat ty systémy protiraketové obrany, což upřímně není až zase tak těžké. Vlastně vždycky v tomto ohledu ta ofenziva má své výhody, vždycky je levnější vlastně vyvíjet konkrétně v této oblasti ty ofenzivní prostředky vůči těm defenzivním. A Rusko a Čína to viděli, investovali do toho spoustu peněz a proto mají v některých ohledech nějaký náskok. Poslední otázka tady na tohle téma a už bude záměrně spekulativní, čili po vás nechci exaktní odpověď, ale fakt educated guess, prostě to nejlepší, co jste schopen říct. Kdyby teď, čistě hypoteticky, vypukl jaderný konflikt, znamená to, co jsme právě řekli, že Čína s Ruskem by mohly mít potenciální výhodu proti těm Spojeným státům, nebo ty Spojené státy prostě stále mají tak velký technologický náskok, tak velké kapacity a tak dále, že by se to vyrovnalo? Ne, rozhodně v celkové jaderné strategii nemá ani Čína, ani Rusko náskok. To ne. Tohle jako hypersonické zbraně je jeden z dílků jaderné strategie, rozhodně ne ten hlavní, rozhodně to není to určující. V tuhle chvíli Spojené státy a Rusko jsou dva státy, které vlastní 90% jaderných zbraní na světě. To jsou ty skutečně dvě super velmoci, co se týče jaderných zbraní. Oba dva ty arzenály jsou do velikosti dobře srovnatelné, obě dvě strany jsou aktuálně schopny zničit tu druhou. Jestli v tom celkovém ohledu má někdo náskok, jsou to spíše Spojené státy v tom celkovém obrázku, protože když dáme stranou jako hypersonické programy, tak Spojené státy mají pokročilejší technologie, co se týče senzorů, cílování, mají lepší systém radarů, mají lepší command and control systém. Je tam vlastně celá řada jako technologických aspektů, kde Spojené státy spíše vedou. Nicméně všechno to není až zase tak relevantní, kdyby došlo jako k jaderné válce, k té velké mezi Spojenými státy a Ruskem. Tam prostě obě dvě strany v aktuálním rozpoložení jsou schopny tu druhou stranu zničit a pokud by jedna strana zaútočila na jednu, ta druhá je schopná odpovědět. U Číny je to složitější, ta je výrazně menší, i když aktuálně se velmi intenzivně snaží nějakým způsobem snížit ten náskok. Čína je vlastně jaderný stát, který roste nejrychleji aktuálně. Je to stát, který rozšiřuje své jaderné schopnosti ne pouze kvalitativně jako ty ostatní, ale i kvantitativně. To znamená, snaží se výrazně navyšovat své množství jaderných zbraní.
své strategické kapacity. Nicméně stále je výrazně menší, bavíme se skutečně o řád menší. To znamená, je tam velká disproporce mezi Čínou a těmi dvěma jadernými obry. Nicméně to úplně neznamená, že by Čína byla kompletně zranitelná. Čína se vlastně v rámci své strategie snaží být schopná mít arzenál, který přežije případný preventivní americký útok a bude vždy schopen na ten jaderný útok nějakým způsobem odpovědět. Dělá to různými způsoby, je to vlastně snaha vlastně diverzifikovat svůj jaderný arzenál, mít různé schopnosti, buduje velké množství sil, které má, myslím, sila, které jsou budovány v zemi, řada z nich je jako prázdný, aby tam došlo k určitému zmatení, na které místo se má vlastně cílit. Je tam vlastně velmi silná logika toho, aby ten arzenál byl schopen přežít první úder, aby tam vždy byla ta schopnost toho minimálního odstrašení. To znamená, aby tam vždycky byla ta minimální schopnost odpovědět na ten případný protivníkův úder. Poslední téma, které mě zajímá. Jaderné zbraně a Evropa, vy už se zmínil Francii a Británii, ale možná specifičtěji třeba náš prostor. Hraje vůbec střední Evropa nějakou roli v koncepci jaderných zbraní a případného jaderného konfliktu a po případě hrála ji třeba v minulosti? No, v minulosti určitě hrála. Během studené války střední Evropa by byla asi jedna z těch oblastí, která by dopadla velmi špatně v případném konfliktu mezi východem a západem, pokud by k tomu konfliktu došlo v Evropě. Vlastně celá řada těch jaderných plánů počítala s tím, že právě náš prostor to, když to řeknu hodně jako jednoduše, schytá nejvíce. To znamená, tady by asi pro nás skutečně ten vývoj byl velmi tragický a celá řada vlastně plánů Varšavské smlouvy s tímto počítala. Takže v tomto smyslu ano, by se nás to týkalo velmi. Existuje dobrá už evidence k tomu, že že mimo jiné i Sovětský svaz vlastně u nás vlastně měl jaderné zbraně, i když pořád je v Rusku a v ruských archívech celá řada dokumentů, která by nás v tomto ohledu zajímala, aby spoustu těchto věcí vlastně bylo potvrzeno. Každopádně tam ta role určitá byla. Na druhou stranu to, co se dělo po konci studené války, samozřejmě je zcela jiný vývoj, založený na úplně jiné logice. Po konci studené války jsme se stali členem toho druhého bloku, jsme součástí NATO. Svým způsobem se nás to stále týká. NATO je explicitně jaderná aliance i ve svých strategických dokumentech. Jsme součástí konzultací, které se týkají jaderných zbraní a jaderné politiky obecně v rámci NATO. Nicméně nejsme součástí toho takzvaného jaderného sdílení NATO. Pokud bychom rozšířili střední Evropu i o Německo, tak tam už je to trochu jinak. Německo je stát, který je nejaderný, nemůže se nikdy sám o sobě rozhodnout použít jaderné zbraně, nicméně na svém území má jaderné zbraně Spojených států v menším množství. Vy už jste zmínil tu změnu strategické koncepce protivzdušné obrany Spojených států, to z roku 2002. Myslím, že česká veřejnost ještě dobře vybaví takzvanou debatu o radaru z roku 2008. Tehdy střední Evropa měla snad hrát nějakou roli v tom případném štítu Spojených států proti té raketové obraně. Ano, tam byla myšlenka, že vlastně Spojené státy umístí ve střední Evropě část tomu, čemu oni říkají ta National Missile Defense. Ono se to velmi často míchá dohromady s těma debatama o patriotech, o těchto systémech, což je ale vlastně úplně jiná technologie, vlastně se to vůbec nedá srovnat. Je to vlastně diskuze, která s tímto nemá v podstatě nic společného. Je to jiná technologie změřená na jiné kapacity a má úplně jiné schopnosti. To, co jste zmiňoval vy, je teda to, co Američané nazývají National Missile Defense, národní protiraketová obrana. A logika byla taková, že by vlastně ve střední Evropě byla část tohoto štítu rozmístěná. V České republice měl být vlastně strategický radar, v Polsku měla být vlastně základna, kde by byly ty takzvané interceptory, to znamená, to jsou rakety proti raketám. Ve chvíli, kdyby došlo
k použití nějaké balistické rakety, které by byla potřeba sestřelit, tak v tu chvíli by se aktivoval vlastně ten radar v České republice a pomohl by navést základnu v Polsku k tomu, aby ta raketa byla sestřelena. Každopádně ta debata, to si asi řada z nás pamatuje, jakým způsobem probíhala, ale zároveň jakoby kolem toho existuje jakoby spousta mýtů. Jo. Za prvý pořád mi přijde, že pro spoustu lidí tady vlastně nebyla moc relevantní jako diskuze o těch vojenských kapacitách, ale spíše o té politické symbolice. Co to znamená mít tady prostě základnu Spojených států, kde samozřejmě to je to relevantní debata, ale trochu něco jiného možná, než o čem se bavíme tady teď. Co týče těch vojenských schopností, nyní v roce 2024 mohu velmi přesvědčivě říci, že tyto systémy prostě dodnes moc spolehlivě nefungují. Okay. Jo, a Spojené státy do nich investovaly obrovské množství prostředků. Prakticky od 60. let existuje vývoj tohoto systému do nějaké míry v různých fázích. A v 60. letech to byly systémy Sentinel, v 80. letech se tady velmi diskutovalo takové ty slavné hvězdné války Ronalda Reagana. A v 90. letech vlastně to získalo nový twist, vlastně ten vývoj kvůli těm takzvaným darebáckým státům, kde ta logika byla spíše sestřelovat nějaké omezené útoky, spíše než nějaký velký útok Ruské federace. Každopádně ten stav aktuálně je takový, že americká protiraketová obrana National Missile Defense rozhodně není v žádném případě schopná zastavit ruský útok. To v žádném případě, to ani nikdo jako netvrdí. To někteří lidé si to představují, ale to rozhodně nemá ani takovou ambici. Ani ty schopnosti na to nejsou designovány, co například množství těch interceptorů, které jsou k dispozici. Pokud by Rusko zaútočilo, tak v podstatě tato raketová obrana má naprosto marginální efekt. Prakticky skoro žádný. Je to irelevantní. Co je ambice, je být například schopni sestřelit omezený útok Severní Koreji, kde bychom se bavili skutečně o jednotkách raket, které ponesou jaderné zbraně. V tu chvíli tam nějaká efektivita je, ale dejme tomu jako velmi, velmi optimistický odhad je hození si korunou, tak jdeme to 50% efektivnost. A to ještě myslím, že hodně přidávám. Spíše to je 50% za velmi ideálních podmínek. A to není úplně něco, co by vám mělo přidávat na komfortu. To je ta představa. Takže to je ta technická kapacita těchto schopností a samozřejmě v roce 2000, v těch 0. letech, kdy se do nich vrátíme, tak ty schopnosti prostě nebyly vysoké ani tehdy. Ta politická logika tam byla pravděpodobně silnější. Každopádně fakt je takový, že bez ohledu na to, jaká byla česká debata, tak administrativa Baracka Obamy, poté co nahradila administrativu prezidenta Bushe, se rozhodla od tohoto programu odstoupit z celé řady důvodů, nikoliv proto, že by v úzovkách Češi z toho nebyli nadšení, jak občas slyšíme, ale protože chtěla jiný vztah s Ruskem z velké části, byla si velmi dobře vědoma limitů těchto schopností, vlastně rozhodla se pro trochu jiný přístup systému IGIS, které rozmístila v Evropě a které jsou také součástí vlastně protiraketové obrany a od tohoto přístupu odstoupila. Dneska, když se mluví o takové jako příkladné protiraketové obraně, často se skloňuje Iron Dome, ten izraelský systém, a mluví se o tom na úrovni Evropy. Mohl byste ten Iron Dome trochu představit? Já vím, že to je primárně určeno proti konvenčním prostředkům, ale mohlo by to třeba mít i nějakou účinnost proti těm balistickým nebo hypersonickým? Zcela minimálně ne. V podstatě to jsou systémy, které jsou designované na pomalejší rakety, které letí níže. Tam je vlastně zásadní rozdíl. Čistě fyzikálně snaha sestřelovat mezikontinentální balistické střely, které v podstatě z jejich rychlostí, s tím, po jaké křivce běží, jak vysoko se nachází, s jakou rychlostí se dostávají na cíl. Je to v podstatě jiná disciplína. To neznamená, ano, jsou třeba systémy jako americký THAAD, které mají nějakou schopnost například v té takzvané terminální fázi, to znamená v té naprosto konečné fázi teoreticky raketu jako zasáhnout. To znamená, není to úplně tak, že by to byly úplně oddělené světy, nicméně Iron Dome rozhodně není systém designovaný proti útokům mezikontinentálních balistických střel a i když je velmi efektivní proti raketám, prostě taktickým raketám, které útočí na Izrael a vidíme to velmi často a ten systém je skutečně velmi v tomto pokročilý, tak prostě na něco takového není designovaný a nedá se vůbec očekávat, že bychom
měli předpokládat, že by nás, nebo v tomto případě Izrael, byl schopen proti těmto útokům bránit. Taková poslední otázka, která mě k tomu napadá, a to se ještě vztahuje k tomu našemu území. My jsme měli historicky poměrně značná naleziště uranu a hraje vůbec tohleto ještě dneska nějakou roli v té strategické koncepci? Máme tady vůbec ještě uran, nebo už je to úplně vytěženo? Jako takhle, já to řeknu možná trošku obecně, jo? Jako spíš jakou roli hrajou vlastně tyhle suroviny. Ono vlastně hodně často se lidi ptají, jak je vlastně možný, že je tak jako těžký jako vyrobit jaderný zbraně. Jo? Vlastně jak je možný, že Irán ještě nemá, jak je možný, že nemají další státy, které by mohly mít, jak je možný vzhledem k tomu, že to je takhle stará technologie. Jo? To všechno platí. Ale ono prostě a navíc ještě možná poznámka, jak je možný, že žádná teroristická skupina zatím se nepokusila o jaderný útok. To byla, když já jsem studoval, tak to byla skutečně ta největší obava vlastně všech. Jako bylo primárně, co se stane, až Al-Qaida bude mít jaderné zbraně. To byla ta primární obava. Ale ono to prostě fakt jako není tak snadné. Ta technologie jako taková je skutečně stará a základní fyzikální principy toho, jak funguje jaderná zbraň a jaký obecně jako vyrobit, si můžete najít na internetu. To není až zase taková záhada v dnešní době. Bavíme se skutečně o technologii vynalezenou prostě ve 40. letech, případně ty novější termonekulární jaderné zbraně potom v 50. letech. Ale vlastně vy k tomu potřebujete spoustu kroků, které jsou prostě jako relativně náročné. Jo? A přesně štěpný materiál je nyní pod velmi komplexní mezinárodní kontrolou. Civilní jaderné programy, které jsou většinou jako tou možnou vstupenkou do toho vojenského, jsou také pod velmi přísnou kontrolou Mezinárodní agentury pro atomovou energii. V podstatě, když se podíváte do jakéhokoliv jaderného zařízení v České republice, ať už jsou to experimentální jaderné reaktory nebo jaderné elektrárny, tak vždy tato místa jsou pod velmi komplexní kontrolou. Neexistuje ani minimální množství materiálu, které by nebylo nějakým způsobem spočítáno, kontrolováno, accounted for. To v podstatě platí pro všechny státy, které podepsaly smlouvu o nešíření jaderných zbraní, což v dnešní době jsou v podstatě téměř všechny státy světa, prostě s pár výjimek, těmi výjimkami Severní Korea, Izrael, Indie, Pákistán a Jižní Súdán, což ale nemá žádný jiný důvod, než že to je relativně nový stát a tohle skutečně pro ně není jako v tuhle chvíli priorita. To znamená, aby mohl nějaký stát nebo organizace vlastně získat jaderné zbraně, tak skutečně musí nejprve získat štěpný materiál. Musí získat schopnost tento štěpný materiál obohacovat do té míry, aby byl použitelný pro jaderné zbraně, což sam o sobě je velmi technologicky náročné. Potřebujete k tomu, jako například Irán používá velké množství pokročilých centrifug na vlastně tak dejme tomu, můžeme nazvat češtěním vlastně toho materiálu, aby byl použitý. A to všechno jako vyžaduje obrovské množství peněz, investice a práci na černém trhu, který prostě není úplně snadný. A to neznamená, že se to nedá udělat. Jo? My víme, že prostě státy jako Pákistán, které rozhodně nejsou nějaké extrémně bohaté nebo průmyslově vyspělé státy, se jim to podařilo. Ale skutečně ten krok je v mnoha ohledech velmi náročný a je velmi těžké to udělat tak, aby se toho nikdo nevšimnul. V podstatě Irán se o to do nějaké míry pokoušel utajit svůj vojenský jaderný program. Víme, že se na to přišlo v těch 0. letech a doteďka je to jedno z těch velkých témat mezinárodní politiky. Každopádně pro teroristické organizace je to prostě možná až velká investice na to, jak pravděpodobné je, že se jim to podaří a ten poměr cena výkon v tomto ohledu je prostě investovat spíše do prostředků, které jsou možná sice konvenční, ale v podstatě jsou schopné taky toho napáchat hodně za mnohem menších nákladů. Tohle byla nová epizoda podcastu Perimetry, na kterém spolupracuje deník Lidové noviny a zpravodajský web Lidovky.cz. Ještě jednou děkuji Michalu Smetanovi za to, že jsi s námi povídal. Já moc děkuji za pozvání. Ještě jednou, moje jméno je Štěpán Hobza. Budeme moc rádi, když si náš podcast budete ho sledovat, budete ho stahovat na všech známých platformách, jako je Spotify, Apple Podcasts a YouTube. Budu se s vámi těšit zase na shledanou. Mějte se fajn.